zeptám, jestli... Můžeme, jo? Oba jsou to hornoplošníky, zhruba stejné velikosti, asi 1,5 metru rozpětí. To vůbec nezatáčí. Pilotovat je budou Aleš Schejbal a Petr Novák. To vůbec nezatáčí, ale jak je dobrý. Jo. Boha. Ale vás tady to máte celý víc, kupil vás letanou. Asi, tak já to, ty mě dojedeš. Nikam já nemůžem. Ale ty si dívej, kuci nám ukáže v zrcadlu je let. Jo. Tak, šup na záda a za ním. Já nemůžu, já jsem rád, že to letí. Každý letecký průser začíná slovit, pojď něco ti ukáže. Tak oba piloti k nám přijeli z LMK Kocpeře, Petr Novák a Aleš Schejbal. Petr Novák nám předvádí model Cessna Cardinal, má rozpětí 1,60 m a hmotnost 2 kg, A neříká Cardinal. poháněný motorem OS Max, Ale kuci 6,5 kubíku. Jo? Tady je dvorák vedle mě. Jo? Tak to znáte, ne? A metr nad země. Teď to přijde. To pojď. To bylo asi vlastně něco jako no. Tak Petr Novák tu Cessnu Cardinal opravil, vytáhnul ji ze Stodoly po 2 letech, je to model po dědovi, takže Po 2 letech. je prima, 20 že let. model opět uvedl do provozu. Druhý model nám předvádí Aleš Schejbal, jedná se o model Thunder Tiger Trainer. Model má podobné rozpětí 1,5 m, stejnou hmotnost 2 kg, poháněn 6,5 Thunder Tiger. Jedná se o tréninkové letadlo pro začátečníky a také dlouhou dobu strávilo schované ve Stodole. Tady mi k tomu napsal, že 23 let bylo schovaný ve Stodole a teď ho opravil. Takže to je prima, že nám oba kluci přivezli tyto modely po tatíncích, po dědečcích a že ty modely zase znova létají na obloze. Tak první model po děrově nám krásně přistál, druhý právě přistává. Takže přestože 23 let ve Stodole, tak to kluci krásně zprovoznili. Děkujeme vám za ukázku, Petr Novák a Aleš Schejbal. Je trošku líp jako. Ukaž to, tak. Ukaž ten stroj. Ukaž vrádu. A tak ještě pojďte dál asi, ne? Ještě dál dozadí? No, jsem myslel. No, jsem fouká bokem, viď? Ne, tak dobrý asi, no, tak dobrý. No, mají tady pěkný krám. Jako jo, no. To máš zapnutý? Mám, no. Mám zkusit, nebo to možná půjde asi, ne? No,
Tak já to narovnám jako... Odstartoval na model L13 Blaník. Je to větroň, ale potřeboval vlečnou, má svůj vlastní motorek, konzole pod trupem, předvádí nám Aleš Chejbal. Model bude doprovozen ve vzduchu ještě druhým, jeho kolega Petr Novák nám předvede model Orion V3. Model startoval hodem z ruky, je to takzvaný hotliner, tedy rychlý elektrický větroň. Takže uvidíme, jakou společnou ukázku nám předvedou. Jeden model je klidný, druhý je naopak velmi rychlý. Pojďme si říct několik základních údajů. Ten model Blaník, ten pomalejší, pilotuje Aleš Chejbal. Model má rozpětí 3,30 m a hmotnost 5 kg. Je poháněný elektromotorem Yeti Phaser a poháněn 4 Ripple články, každý v kapacitě 3300 mAh. Dodatek, model Blaník je představen podle plánku Jaroslava Fary, známého konstruktéra elektrických modelů. Ten rychlejší model, ten hotliner, který nám pilotuje Petr Novák, se jmenuje Orion V3, má rozpětí 2 metry. Ten model, který teďka vpravo, žlutá křídla z vrchu, vidíte, jak je ten model rychlý. Má rozpětí 2 metry, hmotnost 2 kg, motor Mega 600, baterie taky 4článek Lipolek. Tomu modelu žádný vítr nevadí, má velmi nízký čelní profil, takže prořízne jakýkoliv protivítr. A se s tím létat za velmi silného větru. Ale kolik dobře ne? Jo, tak mu to dělá se. Teďka trošku motor vlastně. To jsem trošku, no. To se to zrzaděl, že jo? No to je docela to. Tak Blaník mám asi zřejmě na přistání. To se povedlo náramně. Aleš Chejbal, L13 Blaník, letecko-modelářský klub Elektrokospeře. Děkujeme za ukázku. Ještě máme ve vzduchu hotliner, takže pozor na přistání. Na konci vpravo je ten Blaník. Dobrý. Tak, ale Petr Novák to zvládá krásně. Dopadný model nádhera. Orion V3, taky děkujeme za ukázku. Oběma klukům. Tlačem, s baterkama, takže stačí jenom složit opravdu jít na letiště. No, vidíte, že v tom poloautomatickém módu dovolí větší náklony. Dobrý. Tak, děkuju Liborovi, ono je to otravný, takhle za letu někoho něco komentovat, takže radši se soustředí na tenhle. Model Aeroscout je cvičný model pro začátečníky, jak Libor říkal, je obsazen stabilizací. Nebo z ruky? Já se budu koukat jenom. Ušumaria. Další ukázkou jsou zase polystyrénové modely, velmi odolné, velmi lehké, které umožňují takovýto nácvik akrobacie. Předvádí nám je Petr Novák, Aleš Chejbal z letecko-modelářského klubu Elektra Kobeře. A oba modely jsou stejné, jedná se o modely S-Bach 342.
rozpětí modelu S-Bach 342 je 1,30 m. Ještě nějaký to vyseníčko asi, ne? Jsou lehoučké. Akorát bych měl spíš jít dál, jako ne? Jsme byli vedle sebe, když je fouká vítr. Střídavým elektromotorem, Takhle. polkami. No, vidíte, že se s tím dají dělat příkusy a vyřádit se, naučit se akrobaci, což je důležité třeba potom pro větší modely. A to letí, ale. Co je baterka? Asi já nevím. To moc ne. Tak děkujeme. To byli Petr Novák, Aleš Hejbal se svými modely. Tak já navrhuju, abychom